Immortal Easy Mode, co to je? To nějaký nový, ne? Nebo to tam bylo předtím? Long Medium? Ne, píšno. Další hrobí dal APAP a vyzkoušel bych nový build na samony. Nový build na samony. Ve vztahu je nejlepší hrát si na zvířátka. To nevím, no. A viděl jsem, že někteří mají takovou uchylku, že ty hrají na to, že jsou jakoby, že třeba přítel je děcko a ta přítelka se od něho stará jako malé dítě. To je taky zajímavé, no. Že prostě ten její přítel má prostě normálně jako dítě dudlík a podobně a ta přítelka něho třeba dává do postýlky a podobně. A takhle to někteří lidi dělají. OK, tak já půjdu damagera. Pilič mám, tak to jsem vyhrál. Nebo ne, že bych vyhrál hru, ale vyhrál jsem draft aspoň, nebo random spele. Mikala Kareo, no. Mám pilič. Proč vůbec mám tady tyhle ty, já jsem ještě měl, to jsem měl prodat už dávno. Ty vole, kde budeš spely? Tady, nebo vpravo máš Power Up Shop. Power Up Shopy a tam máš otazníček a tam si dáš random abilitu. Mám fire docela. Celá hodně fireu mám. Když... Ale jako já půjdu bez basic ataky, no, já půjdu na basic ataky. Abych k tomu mám i hrdinu dobrého přímo. Možná bych je mohl dát ty glowy ringy už konečně. Jak to, že si hraješ na želvu a přítelk... Jakože si hraješ na želvu a přítelk je na Lenochoda? Na želvo přítelky na Lenochoda, jo? Spíše jedno je kráva a druhý dobytek. Ne, mě to zabije ten. Nedá. Kráva není dobytek. Jako je, no. Je to female. Ženský dobytek. Bej se tak speed to zvyšuje, jo. Ten troubor mi hodně vlhký, tak speed. Že na toho trolla je zbytečná ten, že? Zbytečný ten wind spell. To si Infernala mám, jo? V tom stejném otazníku. Zase random. Jo. Může to být lehce confusing. Channel switch, microphone activated. Čau. Jsem si řekl, že skočím za váma. Ne, nebudu toxic. Dobře. Jako ti řeknu, no. Jak dneska vypadal můj strach. Já jsem chtěl tomu modrýmu napsat, až se normálně jde zabít. Asi. Já mu to taky napíšu. Jak ten mě poslal ty ultimátní hrdiny. Jo takhle modrý, aha, já myslím, že myslíš tečka kamínka. Ne, jak to trvalo.
Mimiko, posloucháš mě? Já jsem hrozně tiltit z těho hry, jak na ně poslal pro ty hrdiny. Jo, já jsem byl taky tiltit, tak můj ultimátní si řekl, že jde do Jo. piče. A tak mi to bylo celkem nakonec jedno. Ti řeknu, Miko, jo, můj příběh, jo, takovej. To je velký příběh, jo. Jak vypadal můj sraz s Berenem na kebabu. Vy jste se sešli, jo? Aha, my jsme tam oba byli 15 to je minut. Romantické. A já jsem nevěděl, že to je on a on nevěděl, že jsem já. Jako my jsme se nepoznali, my jsme se nikdy neviděli. Ne? No. Takže jsem přemýšlel, že to možná bude on, protože tam nikdo jiný nebyl a trochu mi někoho připomínal. Tak jsem volal fakt mamce, ať se mi koukne na notebook na Facebook, jestli mi náhodou nepsal, protože nemám data. Tak mi psal, že tam je. Tak jsem přišel za Berenem a říkal, hej, nečekáš tu náhodou na někoho, protože tu chodíš jak rypl furt do kolečka, jak já budu. Protože už by bylo jasné, že to je on, ne? No, On totiž chodil furt přes, tam byl, nevím, 70 metrová chodník a on furt, chodil furt tam a zpátky a kokot. A jo, já furt je OK, OK. Ale ten joke je, že já jsem taky tak chodil. Jo, jo. To jste čekali navzájem na sebe, no. Jo, jo. A co jste si řekli romantického? Ani, jako spíš jsme pomlouvali, no. Jo. Koho spíš mě? Mu řekni, proč jsem dostal one shot. Beran život je jako bomboniera. Přesně. To je co za přirovnání. Kdyby tu byl Ripper, tak řekne. Zase máte tak vypíčené přirovnání. Ne, tomu nerozumím, tomu přirovnání. Píčo, co? To jak mě zabil? Koukám, že jsi zahrál. Hej, on je tak lucky, ten Lenny. On má Stone Protection, má Blink Strike, má Learn Ability a má vlastně jakoby Muradino, no. Jo, no. Ale jakoby, ten bude problém, no. Ten bude těžký, no, zabít. A to, co je kolem mě, takové ty... Taková ta barikáda, tak to je co? Za spell? To je ten, ne? Jak se to jmenuje? Neukazuje ti to ten Demolish? To mě porazil, lignul to, co to je za krpě. Aha, ok, dobrá, tak chill. Asi já možná, pocit, no. Já mám pocit, že to je ten Demolish. Demolish, jo, je to možný. Já to zabiju hrozně rychle, ale... Já to zabijem na head, no. Jo, no. Power of Ice. A víš, co mi jako první řekl Varen, když zjistil, že jsem to byl já? Že jsem kokot. Jo. Že mu nejsem schopen ani odepsat. Já taky nemám data, no, takže by bylo těžký u mě, no. To je hej, one shot, no. Jsi dobrý. Já bych nenápadně nějak jako vyhodil Miku ze hry, ať můžu dát ulti. To? Ne. Ať můžu dát open, nebo to? Jen mě nebavil random, vole. Red, you will you uninstall if you don't win? What? To je někdo ze streamu, nebo co píše? Nevím. Nějaký chuj. Jaké to je, Mick Village? Je to dobrý, no. Jsem rád, no. Hey, ale joke bylo, jak jsme hráli ten All Pick a jak tě ten Jakub zabil na tu sekiru jenom. Protože měl 30 000 trenčky. Včera. To jako celkem chcípal, no. Oh shit. Já no. To tak. Nic lepšího mě nenapadlo, takže dobrý. To bylo ve forestu Gumpovi a to bylo autista a taky dělal takové podobné věci. Fakt. Piči co? Jakože chodil sem a tam do kolečka, jo? To my autisty děláme, no. Lucky si nechal mámu, ať mu lese na Facebook. Já jsem je volal, no normálně. Ano, máme je prolistuj mi Facebook. Jo. Bohužel, no. Život je jako bomboniera, tak začíná ten film, pak.
Neznám, já jsem to viděl asi někdy dávno, ale se nepamatuju. No píče. Jsem jakoby dead, no. Že nejdřív vyžereš ty, co ti méně chutná, a pak vyžereš ty hořké čokolády, to jsou nejlepší, nebo jak to myslíš? Život jako bomboniera. Má prostě slow auru, chápeš to? No dobrý, no. No, nejlepší. Kamenek 300 blok, Demagor. Já nevím, co to je za cancer combo avatar a slow aura. Kdy to je... Ty vole, jdu proti někomu 800 damage, to jsem postral. Jo. Máš 14 hápek, no. Tak to mi dobře má četnul, no, jenom má vlky. Jsem rád, no, že se někdo zapletl o random boss. Je to super, užívám si to. Krutops. Co to člověk přijde, tak vidí, že Mika nezná Foresta Gumpa. Tak já jsem ho viděl někdy dávno, až se tam nepamatuju, to já vím. To viděl už, to je tak 50 let starý film už, ne? Skoro. Ech, tak 15 třeba, ne? Nebo 12, nebo 10. Už tady. To nikdy za mých mladých let to vysíl. Jo, kozla má klasicky největší štěstí na světě. Very fair. Tak to musíš vyhrát, Miko. No, přes ten 300 blok nevím, no. No. A taky víš, a jo, no. Chápu. Chápu, chápu. Víš co, já se budu šetřit a pak si koupím prostě Ultimate Shield, tak nikdo mě nezabije. Koupím si Ultimate Shield, tak nikdo mě nezabije prostě. Niko, když tak nenápadně umře a můžeme jít remek. Jo. Ale jakože fakt nenápadně. Takže tak je, já jsem omylem umřel. A Ryuzaki nás slyšel, tak to je v haji. Oh shit. Jsem to prásně rozdolal. Víš, já se půjde koupit ringy úplně. Musíš si ji koupit, no, to Magic Power není asi nic. Musíš si nakoupit, no. Pičo, já umírám. Tak jsem umřel. Niko, musíš být nenápadně. Ale já to nedělám schválně, já jsem umřel. Počkej, byla taky umřel, ale kurva. Protože mám, nevím, no, málo životu asi. Budeš po streamu na chvíli na TS? Asi jo. Kdo ti to psal? On psal, že on opět už vyhnul meček damage, jako physical damage, a naopak. A co? Jo, ten tvůj hero je celkem bullshit, no. V tom se nevyznám. Já nevím, to vlastně je taková user celkem, ne? Já nevím. No tak v tom případě nepotřebuješ magic power, ne? Když tvoje spily jsou stejně fyzické. Ne, tak čemu ti je magic power? Proč máte blok? Proč to má s tím společný? Já taky nechápu, co myslí. Teď blok funguje na všechno, i na spely, na útoky, na všechny, na všechen damage, úplně všechen. To je úplně jedno, co máš za damage. Nechápu, moc myslíš teďka. Lanky mu to spadlo, koukám. To. Nespadlo. No počkej. To bylo survive, to nebude left game. Já jsem zvyklý, když tam napíše Lucky něco, tak to je Lucky Left to Game. Já to chápu, Miko. Od kdy se Magic Damage redukuje přes armor?
Taky nechápu. Tak to bude rychlý, no. To je to random, jak může říkat, tady nejsem v randomu. Kdyby to psal Allpick, tak možná.